aby se vám diplomka dobře psala, tak vám musí dávat smysl. V první řadě o ní nepřemýšlejte jako o něčem, co musíte napsat. Přemýšlejte o diplomce jako o řešení nějakého problému. Někdo, firma, vy sami, neziskovka, něco řeší. A to, co řeší, se dá vyřešit pomocí toho, co vy studujete. No, to je pak ideální téma na diplomku. A vy si najděte v té organizaci svého vlastního partnera, spojence, kterému na tom řešení toho problému bude záležet. No a ten vám často pomůže, dodává vám nějakou energii, radu, data a může vás dobře nasměrovat. No a já vám teďka ukážu, jak na tou diplomkou, bakalářskou přemýšlím v kontextu. Nejdůležitějším krokem je přijít na to, kdo jste vlastně vy jako autor. Co vás baví, co jste vystudovali, který předměty vám šly, který vás bavili, takže jste je klidně dělali do noci. A to je to téma, který byste si měli vybrat jako bakalářku nebo diplomku. A taky si berte ten podnik konkrétní. No a teď už víme, že vy chcete pro někoho něco dělat. No a je potřeba si říct, že ten někdo má buď to problém uvnitř, nebo příležitost venku a bylo by dobrý vyřešit. No a samozřejmě ten podnik se nepohybuje v nějakém vzduchoprázdnu. On má nějaký své okolí, nějakou situaci na trhu a to nadává kontext. No a když si vezmeme dohromady vás jako autora, ten podnik s tím problémem, příležitostí a kontext na tom trhu, tak najednou dokážeme naformulovat cíl práce. No a chytřejší studenti k tomu ještě zapojí, to si řeknou, hele, já to řeším pro nějaký podnik, on má nějakou značku, má nějakou konkurenční výhodu, pojďme ten cíl práce, ten problém, příležitost uchopit v kontextu nějaké konkurenční výhody, co je pro tu značku typická. No a máme cíl práce. A teď se pojďme podívat na to, jak vypadá analytická část. Podíváte se na soubor věcí, které ten podnik dělá a řeší. Co prodávají, jak to distribuují, jak to mají nacenění, jaké mají zaměstnance, jakou mají politiku, jak je motivují a spoustu dalších věcí. A v té analytické části ale nestačí to jenom popsat. Dělají to, dělají to tak a tak. A vy tam děláte analýzu. To znamená, vy to srovnáváte s tím, co dělají konkurenti, co chce zákazník, jestli to, co dělají, je v pořádku, není to v pořádku, odpovídá to trendům, jsou tam přiměřené náklady a podobný úvahy. Takže na konci té analytické části jste schopni říct, hele, tohle dělají, to dělají dobře, tohle dělají a mohli by to dělat víc, a tohle nedělají. No, to jsou ty činnosti v bublinách mimo ty činnosti podniku. No, máme hotovou analytickou část. Je dobrý udělat shrnutí analytické části, kdy říkáte pro ten podnik kontextu cílem práce, diplomky, bakalářky, je klíčové zjištění toto a toto. A teď přichází návrhová část. Který ty věci z těch, který dělají, dělat nemají? Co se stane, když je dělat nebudou? Co uspoří, jak se uvolní ruce, zdroje a tak dále. A který věci z těch, který dělají, by měly dělat víc? A ty tam vyznačíte. No a pak bylo taky dobrý navrhnout tomu podniku, hele, a teď je potřeba dělat ještě toto a toto. Třeba je potřeba mít novou výkonnostní kampaň, nebo nebudujete si značku vašeho zaměstnavatele, nebo nepracujete s referencema, nebo vůbec nemáte dobře nastavenou distribuci. Pojďte tu distribuci udělat takto a takto. A vzhledem k tomu, že píšete tu návrhovou část na základě zhrnutí té analytické části, tak je dobrý se tam na tu analytickou část odvolávat. No a představte si, že s tou diplomkou, bakalářskou přicházíte za někým, kdo vám tu práci zadal za peníze a on si chce poslechnout ty výsledky. A logicky se zeptá, dobře, mně se to líbí, super návrhy, ale kolik času to bude brát? Kolik nás to bude stát? Jaký další zdroje jsou potřeba? A jaký tam jsou taky rizika, což je velmi důležité. Tak vy mu to řeknete, a řekne, dobře, a ještě teda jednou mi řekni, prosím tě, proč bych to měl udělat? Řekne, protože přínosy těchto aktivit jsou takové a takové. A díky tomu my vyřešíme ten problém nebo tu příležitost a máme dosažený cíl práce. Máme hotovo. Takhle je to jednoduchý. A díky těmhle radám pak není těžký tu